já jsem Joši Brejnka, dneska tady Joši Brejnko z Minecraftu a dneska tady tohoto videjko, bohužel, jak byste si mohli všimnout, tak tohoto video bude demonetizovaný. Asi, nejspíš, protože je tady se mnou Simon. Ahoj! Ne lidi, tohle ta mapa se jmenuje Demonetized, což je v přeloženě jakoby demonetizováno, že v podstatě z tohoto videjka bych mít pravděpodobně asi neměl mít žádný peníze, jo? Já vím, že vy se teď momentálně radujete, vy hejtři, já vás znám. Nicméně, ale dneska máme takovouhle mapu tady. Budeme se postupně vyzlíkat, já možná bude demotivující určitě těž, ale demonetizované. Ježišmarja, ne Simone, prosím tě, nejdem se, nestýkej, já nepotřebuji, aby tady ještě, musím vydělávat, boha. Já se na okuléry nemám na očách, tak pojďme. Přesně, tak to tam. No, lidi, o co jde v této minihře? Je to minihra, je to, jde v podstatě o to, že my budeme chránit naše videjka před žlutejma dolarama. A jedna taková skvělá funkce, pokud nemáme rádi čtení, my rádi čtení nemáme, tak tady máme takovou krásnou, prostě jak to říct, máme to tady krásně napsáno, jednoduše, pěkně, stručně, jednoducho, stručno. Přesně tak, budeme chránit tyhle ty modrý kapsule od těch žlutých dolarů, budeme zabít nové mečem a prostě všechno, bude to asi chodit ve vlnách. Nesmí se to stačí prostě si dostat tam. Tak no? Úplně si stačí představit, modrá kapsula je tvoje videjko. Ano, žltý dolárik je žltým dolárikom. Budeš robit to, co v skutečnosti. Budeš to prostě ochraňovat. Přesně tak. Hej, a za to potom budeme dostávat prachy, budeme si kupovat další views, za ty views budeme dostávat další peníze. No, bude to zajímavý, protože to hej. Pravnice views rovná sa money. Jo, přesně tak, jo. Úplně jednoduchý. A tady to máte, že prostě že budeme si za ty peníze kupovat další zbraně, itemy a podobně a že když budou jakoby, když tam už žádný tyhle demotivovaný blbosti nebudou, tak se aktivuje další vejtka. A kát nevím, jak dlouhý to teda bude, protože to tady teda napsaný jaksi plus minus není. Krom toho, že by tady teda byly nějaký instrukce, už to tady vidíš. Ne, nemáš rád čítaně, preč, já už to nevím, fuj, boha můj. Rychlo to daj, preč. Spal to. Kde je sparkles? Na, žer. OK, dobrý, jdeme se do toho lidi vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a napište mi do komentářů, že nechcete, aby bylo tohoto video demonetizovaný, já vím, že nechcete, chcete, abych z toho měl peníze, chcete, abych tady vydržel, abych si mohl koupit rohlík, jo? Čekaj, co to je? Jo, aha, Captain Sparkles. Já jsem to začal čítat, víš, a on... Jo, aha, on, takhle. On, jo, že on udělal teda... Rekord tady to mape. Světový rekord 15 vejvek, no tak jsem zvědavý, jestli uděláme tolik vejvek, jo? Schválně. No. No, nedáme, hodně ale... jsem zvědavej, ty kráso. Lidi, pokud tady bude 800 likeů, bude to pecka, věřím vám, dejte tam ten like, hoďte tam ten like a jdem se do toho rychle vrhnout. Takže jo, please select channel owner, select button. Channel owner. Vendalice, já jsem channel owner. Aha, takže mě asi budou to, jako by chodit nějaký upozornění ještě asi, nebo... Ano, tak choď ty channel owner. Nebo já nevím, hele. Šup! Počkej, portni se ještě. Počkej, waiting for channel, aha! Počkej. Ty musíš customizovat channel. Oh, kámo, já si budu customizovat, tady vidím, name your videos. Default. Jsem na tebou. Oh, a jo, okej, okay, počkej, name your videos, default will be kept unnamed. Oh, já si mám nazvat videa, a počkej, ježiš, těch videí tady je do hajzlu. No pojď, rozbila se mi tady o figurka, hop. No dobře, tak jo, hele, dáme to tam, hele, počkej, rozbila se mi tady o figurka, okej. Okay. Rozbila, ježiš, neumím psát, rozbila, ano, rozbila, nebo rozbila, ano. Lidi, ale, napište do komentářů. Ne, já vím, že jo. Alebo můžeš dát, že tajně zabalujem před unboxingom. Dobré. Počkej, já víš, co jsem napsal? Rozbila se mi tady jeho faninka. Trošku zmena. Ne, počkej, tady jeho figurka, to tady máme, to tady, mám to použít na to video. Rozbila se mi tady o figurka, už to tam je, okej. Okay. No, miliony, pojďme. Kolik jich mám jít? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ježiš, ještě devět. Lidi, dejte mi chvilku, protože to fakt jako teďko bude na dlouho. Okej, lidi, máme to tady teda, udělali jsme si teda svoje vlastní názvy pro videjka. A máme tady vanu plnou slizu, 100 000 korun. pak tady máme best of český TikTok cringe, tak no, to teďko celkem taky letí. V podstatě tu preskoumáme trendy. Ano, to je pravda vlastně, no jako to teďko. My máme subscribe to PewDiePie, my jsme chtěli podpořit ano, samozřejmě nezapomeňte PewDiePie. A pak tady máme utíkáme před Granny, to je takový byl krásný ten, taková, víte co,
Áno, krásna séria. Áno. Pak tady máme Ahojky netopírci, pokud znáte určitého jednoho youtubera, tak to určitě budete vědět. No. Next Team Reborn, ty, co nás sledujou hroznou určitou dobu, tak vědějí, co je Next Team, když tak pokud to nevíte, tak napište to do vyhledávače, jo, na YouTube. Pak tady máme Dáme ty kusy v Minecraftu, jo. Minecraft, ano. Pak tady 99% lidí toto video uklidní, to taky totálně teďko jede. A jedu 250 km za hodinu na dálnici, to taky to si můžete říct, kdo to byl za youtubera. Cringeový. Ale v každém případě já si myslím, že top 10 trendy tu máme uspořádané. Přesně tak. Jo, jenom počkej, máme teda, máme si tady ještě renamenout náš kanál, tak jaký si dáme název pro náš kanál? Nějaký total cringe, Simone, pojď, dáme tam něco. OK, takže Sidely Style jsme tady se Simonem vymysleli, jo. Lidi, pokud znáte Sidely, tak jakože já a Simon, a ten style, můžete si říct, koho máme úplně totálně na mysli, cringe youtubeřa. My budeme tak nenávidění youtubeřa, my budeme nenávidění teda strašně moc. Jako ten kanál, co tam má ten style v názvu, tak je totálně cringe, jo, věřte tomu. Jinak, channel logo, please press reset button. What the fuck? Počkej. Si dať sám logo, ale ja sa chcem dostať nech tebe, ja som proste zatvorený, ja na teba možne sledujem, ja som tvoj divák, ja som vlastne za druhou stranou obrazovky. Ja viem, no. Ne, ty si potom spolumajiteľ potom budeš, nebo ja neviem. No, ale čakáš, kedy mi to nastaví. Nejaký logo, ja neviem, ako jak máme, učiavčky, press reset, jo, schválne. No daj tam nejakú smajlíka pekného. Tak to, my si môžeme udiať proste, jasne, tak počkej, máme udiať smajlíka normálne černýho, nebo jakoby... Daj tam trošku bielej, trošku čiernej, nie sme voľa. Okej, takže biel černý ho udiame, nepa jednoduše. Do pozadia niečo iné farby voľaké, nech to je ako LGBTI, chápeš? Počkej, jasne, ne, udiame to počkej jednoduše takhle. A... Počkej, tak, to je ono. Prostě nejjednodušší, prostě, jo, kámo. A okej, já myslím, že to máme asi takhle ready, že náš kanál je totálně hotovej a jdeme se do toho vrhnout, dáme all done, continue. A no, máme to tu vyřešené. Aha, revenue, 30 evrí, a tak, tu super video, jaký dobrý máme, je dobře, takže získali jsme teda $30 na, jakám tady máš pec, co to tady má. Co nás může, tady to, co nám může udělat problémy. Default demonetizer, golden demonetizer, silver play button, targets only players, appears the same way the golden demonetizer. Jasně, takže to bude útočit na nás, to je docela zajímavý. My bychom třeba zrovna takovouhle věc chtěli. Golden play button, diamond play button, jasně. Copyright claim. to není dobré nikdy. Article 13. Tak to skončíme asi hru potom. No to ta teda, jako, že tyhle ty věci útočí přímo na nás, jo, by the way, jo, že to bude ještě zajímavý. A co to tady máš? Aha, no toto máme na obranu všetky věci, takže ono, když to na nás pojde, pozri, tak fireball, free. Pošleme ho tam, chápeš? Jo, vidím to, ty krásy. Takže další, pozri, zničíme toto. Takhle YouTube na nás útočí, ty krásu, zajímavý. To se jako může to zkoušet zatím, ne? No já počkej, kde se to pouští? Já to sem pustit. Já vůbec nevím, půjdem asi dolů, pojď dolů, jestli tam třeba si nemůžu kupovat. Jo, hele, to je to koukám, tady si můžeme potom kupovat teda nějaký jakože, nějaký právě ty stroje, nebo jak to říct prostě, nebo stroje, co nám potom budou vydělávat peníze, a co je to tady toto? To už je teda... To máš nic potom asi. No to už vám demonetizuje, rychlo choď před ten fireball, hop! Počkej, jak mám, kde mám sebrat, abych potřeboval někde sebrat nějakou zbraň, cokoliv prostě, no, co? Hore je free fireball. Ne, už to vidím, máme, počkej, už to vidím, máme 30 už to vidím. Penězí. Channel room, OK. A tady máme shop, trash, počkej, a ten shop si musíme nějak odemknout. No, jako, za chvíli nám demonetizuje prvé video. Ne, nesměj! Ne, rovně si srandu. Naše video, boha. To nejde. No, ale já mám pocit, že my teraz nemáme žádné views, takže zkusíme koupit views. Jo, počkej, tak to se nám zapnula wavka. My nemáme právě, no, my nemáme jako žádný ty views. OK. A co nám tu chceme demonetizovat, prosím tě, já to poznám. A počkej, proto máme i teďko otevřený konečně ten shop, já jsem si pár říkal. Hele, můžeme si koupit nějaký teda zbraně, jestli chcem. Co to já, se kradě? To já, pojď. OK, hej, chceš koupit sword? Koupíme si sword, no. Ten základní, ne? Můžeš mi přinést, ale já nemám žádné jedlo. No, já už teďko jsem tady koupil, vem si. No. Tady máš dva, vem si rychle. Já aha, už peníze nám chodí. A super, pecka, tady máš nožík, dá nožík, mečík, tady máš nožík. Děkujem, tak nočník, vtf. OK, a teďko co máme sakra dělat? Máme teda jako asi teďko dá čekat.
Jestli náhodou teda nikdo nebude útočit. Co robí toto? Nebo... Já to koukám, že momentálně jakože když na to stoupneš, tak momentálně si to teda ano, spavne. Ano. To vím, a ono na to asi něco má spavnovat, ale počkej, už máme dokopit 7000 views, pozor na to. Máme 1 dolar za 200 views, ok, takže já budem kupovat views paličky. Koukám, opět, takhle jak jdou ty views, ty kráso. Ano. Já si možná myslím, že prostě musíme mít asi momentálně víc trošku, aby se, jak to říct, aby se prostě to tady začalo víc spavnovat, jakoby. Že ano, prostě musíme víc prostě mít víc views, takže počkáme chviličku, kolik jsi ho koupil už? Už máme dvě, jo? No hej, no jako 20, 40 myslím tím pádem. Jo, koukám na to tady, no. Takže jo, hele, zatím teda vyděláváme teda 1 dolar za 200 views, no. Takže musíme chviličku počkat, no. Dobré. Jako, jo, celkem jo, abych se přiznal, jako kdybych to takhle měl, tak jako asi jsem za vodou. No, to by jsme ještě byl youtuber. No. Ne, tak v Americe to tak třeba jako normálně, jo. No, takže... zrazu hello, my name is Simon. A je ale škoda, že tady nemáš nikde napsáno přímo ty názvy těch videí. Já to teda nikde nevidím, abych se přiznal. Oni možno přijdu. Jo, takhle. Jako, no. A my si dokonce můžeme robiť aj svoje vlastné poučny. Je škoda, že tomuto jsem nikdy nedával velký důraz, aby jsem se to naučil. Já tam taky ne, no, takže asi tak. Dosa 10 dolarů mám, můžu koupit a potom za 60, koupím samozřejmě zase tohoto. Dobře, a můžu koupit rovnou i další možná, hele další. Čo zase nějaký spavně Diamond Play Button? Já nevím, spavně si ho, on by měl jít po tobě, jo, by the way. Já jsem ten Silver najprv. Aha, Silver, už je po mně. A já jsem si tady pozval, Diamond tady, on ten Diamond lítá, what the f? Nevě, počkej, proč jsi spavnul Diamond, že Silver už je těžký? A proč si ho spavnul sám? A proč je? Je celkem jako už zajímavý, že jako zatím ty věci po nás vůbec nejdou, jo? To je to nejdůležitější, že se divím, že zatím jako celkem v pohodě, jo? Nemusí to nějak jako takhle řešit. Hlepřík, ten Diamond Play Button, hej, on jde po mně, hej, pozor! To je veľa šťastě. Ty krásou, počkej. Pojď sem, Diamonde, hele, Diamond, hej, co to? Už 14 000 views budeme mít. Dobrý, vyplněm, už máme tolik, hele, to bylo právě, teď je wavka, to byla ta příprava. Aha. Právě, Dida, tak... ne, takže God. Počkej, oni taky to rychle, počkej, já to budem radši spawnovat, op, no, ty počkej, cože, můj jich je nějak už. Moc, no vidím, že ono to není tak jednoduché, no, Simon, jsi šičkem, mě prosím tě, hej, no, já ti pomáhám. Jo, to vidím, hej. Simon, prosím tě, mám, no. Bejt ty boudu zachránit naše videa, protože tohle no, nevypadá moc dobře. Upload best of český TikTok cringe byl demonetizován. Český TikTok cringe! Já jsem věděl, že tu mínu máme dát pryč. Ježiši Kriste. Demonetizovaný už to je. Ne, netopírci! Netopírci, prečo? Však to jsou iba nevinný, jsou nevinný zvery. Dobrý, hele, počkej, ne, zap to. Zap to, dělej, umři, dobrý. Hele, další okay. Wavka, ale dobře, přišli jsme o pár videí, což je teda pěkně naprd, že jsme o to přišli teda v jedné minihře, teda v jednom kole, hej. Teď hlavně v prvom kole. Jako, celkem čumím, no, hele, já tady teda nakoupím další teda views, aby jsme teda to měli celkem rychle. Já bych si měl koupit meč, no, asi. Já bych se ještě šel zobrať, počkej, něco, otěl to, tuto jsou... Čo robí ti fire? A počkej, to jsou boxy? A čo? Zapy. Tě to... Počkej, mě to zajímá. Okej, okay, tak jak jsem minul 5 dolarů? Ale musím říct, že teďko dostávám těch peněz celkem dost, už na to každou skoro víc jak každou sekundu dostáváme dolar. To je hodně no, dobrý, ty krásu. Nás demotivovaně jako nebo jako neovplyvněte pohodě. Jako to, že nás tak jednou demonetizovali, mi přijde, že jako nás moc extra jako neovlivňoval. Ještě nám to zarobilo to všim. Právě, se no. To je business plan. Hele, jída. Druhá viva. Počkej, budu mít 60, tak já tam rychle hodím teda premium, jo, video. Hele, šup, máme teda další, takže budeme mít play rychle button. Všechno. Rychle, hele. Já jdu tady na ty demonetizy. Protože tohoto... Pojď radši to, protože tohoto... Ale už play button jdu po nás. Já vím, rychle demonetizy, ne, další video. Já další jsem tam už říš. Play button, oh, bože. Fuck. Oh fuck, já zabrám. No, potřebujeme ty krásoha, potřebujeme, ne, play button zase šel po mně, do hajzlu! Vypadněte, demonetizovaný hajzlové. Ty play buttony, to je sen. Žádná demonetizace, boha, vypadni. Oni jdu sice po hráčoch, ale je to dost... Ne, vypadni. Nemáš nám demonetizovat další.
Nasi, potřebujeme vydělávat peníze. Šup. A víc je zajímavý, že nám to demonetizoval fakt zatím samej cringe, jo? Žak nic jiné tam nemáme. Ten Next Team Reborn myslím, že furt ještě jako přetrvává. Next Team Reborn, to chci vidět Next Team Reborn. Opa, pojďme. Pojď, dostaň rychle. Jo, teď to mám. Ještě jeden u mě. Ne, to jsou další čtyři, a jakže jeden? Pozor, a vojdu tam... No právě, vojdu furt 100, choděj na ty... Pojď a ty... Ježišmá, kolik jich tady je, ty kráso. No, tak naspawnovali se. Počkej, nedávej sem, na druhou stranu. Dobrý, umřete, hoši. Oh, jeda, já už, dobrý. Cajk. Aha, $100. OK. Další vejvka začne za 60 sekund. Máme 60 sekund na to, aby jsme se připravili. Podle mě ty vejvky potom budou rychlejší, hej. Koupíme si armor? Já dám další 100 views za sekundu, hop. Jo, OK, a já si vezmu... Ale podrým, to jde. Vezmeme si sword. Já si vezmu ten sword. A pojďme si koupit nějaký armor, ten základní. Pojď, hele. Počkej, počkej, ty na to máš? Tak aspoň jeden z nás na to má, no. No. Zkus rychle, kupuj. No tak všechno. Jakože peněze, víš. OK, a můžu si koupit rovnou i další jídlo, protože to koupím. Tak, jo, na. Tam, no, děkujem. Takhle máš další stejky a... dobrý, já myslím, že jsme asi ready. Ty peníze fakt teďko jedou docela rychle. Mali bychom kupovat těchto dalších 100 plus views, protože... Jo, toto nám dá... Ale to se vůbec neoplatí. Ček, to nám dá za 300, 200 za sekundu, toto za 60, 100 za sekundu. A to jak mám paměť, reklame. O, pozor. Tak jde wave 3. Nová wavevka, rychle! Ty krásu, hlapečkej. Takže ty zhebneš jako první, pojď ho... Dobrý. Jo, pěkně. Další play button. Ty play buttony jak jdou po nás, ne? Prostě my bychom jako play buttony chtěli, jo, to jako ne, že ne? Ano, to já si zabírám. Já jako furt to. Jeda. Kámo, pojď je, rychle, video v ohrožení. Já demonetizuju. Umřete, dělej, zhebni. Simon v ohrození. Simon přežije, já mu věřím. No, má tu 4 demonetizace. Ale... Dělej, zhebni, potřebuju to zachránit, videjko! Tak zachraň, já jsem zobral. Ne, to ne. Zachraň videjko. Dobrý. Zachraň videjko. Zachránil jsem, ne. Tady ho figurka, nie. Ne, tady ho figurka do hajzlu. To je špatný, počkej, já mám půl hapka, mám. Tak jo, počkej, tak teda, to je ten button, nebo to je ten, dobrý, máme další waveku zachráněnou. Fuha, lidi, máme 4 videa, které musíme uchránit od té demonetizace. Jestli to nedopadne, tak to budeš fakt špatný, hej. Bylo to teda sedět rychle celkom. Teď už jo, předtím to bylo takový zpomalený, ale teď už to daleko lepší. Počkej, a hore nemůžeme ještě něco nakoupit? Jak chceš, ale zkus to tamto, ale to podle mě všechno za peníze tam potom dál už, no. No je to tu za peníze, ale co to robí? Aha, jasné, jedno. Nekoupíme si tady ty kráso, no, možná sword lepší, a to je za 500, to nemáme, bože můj. Za 10, ukáž, co to urobí. Jo. Oho, dobře, láva. Já koupím tady nějaký teda jídlo a koupím teda další rovnou tady to 100 views za sekundu, jo? To by asi jo, lepší. Jo, dvě zober. Rovnou dvě máme, dobrý. Hele, mám celkem dost jídla, teďko ty views docela jedou, hej? Ano, však, lebo tak toto máš, za 200 views máš $1. O, výfka, pozor, musíme rychle tam na tu stranu, jo, takže nesmí to spavnout. Jo, a nebo počkej, nejdřív zabij ty demonetizace, bože můj, oni jdou všichni po mě tady tyhle. No veď, oni jsou, tak počkej, zdrhaj jim, iba jim utíkaj. Okej, okay, budu zdrhat, ty se postarej o ty demonetizace. Já tady mám dalšího cápka, kterého bychom měli asi zabít. Okej, ne, do hajzu, kámo, dvě hápka, já je odvedu sem a třeba se dostanu i do YouTube. Jeeee, jdou po mně, oni fakt je hodně. No do YouTube se je hodně. Oni se tu spawnují, oni se tu spawnují navzájom. Počkej, já jdu zabít tady ty. Dobré, jeden mrtvej. Další goldový, pojď po mně, jsem mrtvý. Ježišmarja, no, koukám na to. Neříkám, že můj se 100 portujou. No portovat se neportuju, to myslím si to. Mně přijde, ale... že se portujou, ty kráso. Jakože další se jako obnovuju a portuju? Buď, ale... spíš, že se portujou jakože na mě a potom podobně, nebo já nevím. Tak. No já nemám meč. Bych si rychle koupit, já tady zajdu sem. Ale máme 360, utíkej, odeženě. Jdeme na to. Ty kráso, rychle.
Bežím. Monetizace musí být dobrá, to je v pohodě, musíme vydělat peníze. Ne, vypadni! Do ajzlu! Tady jsou našem kanály! Ne! Náš kanál v ohrožení! YouTube nám paže kanál. Ok, Next Team Reborn, Next Team Reborn demonetizovali. Ježiš. Ne, Next Team Reborn, do ajzlu. Pojď. Ok, toto? už jdu za tebou, to přežijem to. Jo, požívá play button potom, ale jakože nám to pěkně demonetizují všechno. Jo, hele, pozor, sundal ti to helmu, takže máme poslední tři videjka, lidi. Poslední tři videjka. Fíha, no dobře, takže máme kolik? 500, kolik těch peněz, kolik máme, koukej na to, 500, 400, že? Koupíš si armor, ironovej? Jo, tak to jsem to zobral aspoň, a toto zobereme stále, aspoň tento, nech to někde vyvážené. Ok, očkej, aha, ty peníze fakt jdou tak rychle, že já si fakt koupím celý ironovej. No má si okay. Ho aféra koupím, takhle šup. A já bych som mohl zobrať, čo by som mohl zobrať? A počkej, ještě já si koupím novej sword, protože nemám vůbec žádnou, už novou, ne, jo. Než mám, ale už mám fakt jako poničenej. Tak já zobrám další views. Hop. Jo, proč ne, ještě kup, rychle. A ještě chceš, tak kupuj, teraz se vidí, takže můžeš iba klikať. Právě no, takže to je nejlepší, šup, ještě další $60, dobrý. Hele, my jsme připravení. Tak ty jsi připravený, ale počkej. Kup si klidně ještě armor, ten ironovej. No počkej, peněze nedají. Máš jsou z toho, ne? To máš za 50. No, Pivka! Rychle! Už běžím. Pozor, goldovej už jde po mně. Pojď, já zkusím jednovej, zkus tam udržet chvíli. Dobře, pokusím se. Hele, goldovej je mrtvej. OK, pecka. Kus, toto pomáhá? No, mě to akorát zabíjí, ale jakoby trošičku jo, pomáhá to, abych se přiznal. Jo, no, tak to jdeme robit dělej. Já tady teda teďku momentálně zabijím tyhle ty svinňáky. Pokouším se o to teda aspoň. Jo, tady máme ty zpomalený, tak já jdu rychle zabít, protože aby náhodou... Ne, nedošli právě k těm videím, dobré. Ještě ty tady pojď. Vypadá to tím v pohodě teďko, protože my jsme zabili jakoby v pod... Nebo já jsem zabil teda takhle na začátek. Mně došel až hore jeden demonetizer. The fact? Hej. Já se rychle najím, abych si trošičku obnovil hápka. Wow, počkej. Už nemusíš. Ale já jsem pomoct. V pohodě. Já tady mám diamantovýho hajzla. On ten diamantový hajzl, on to spavnuje, ty co? No, tak to je důvod. On ten diamantový hajzlát, on tam přiletěl k tomu, skočil tam na to, na tu platformu, no, na ten pleasure plate a prostě čau kamarád, já ti tady spavnu kamaráda, užívej si ho. Jo, ale, aha, dobrý, pánu, jasné, dobrý, pojďme, máme pár sekund. Máme to, 60 sekund dalších máme, takže, okay. Hele, co koupíme, máme 500. Toto nekupuj, toto těžně. Za 600 nechceš koupit, diamond. Na čo? Jako ono ti to pridá, toto diamond ti sice pridá 500 views za sekundu, ale toto ti za 60 pridá 100. Čo je jako pravda, no. Dobre, že nekupovat toto. Tak jo, tak kupuj víc. Dobře, co je dál tady, ještě 1000 za 1500, to je taky už málo. No 3000, ok, počkej, tak možná bychom si tady měli koupit. Proč nekupíme radši ještě toto? A jako je pravda, že potom tam že to stojí sice víc, ale ono mohlo ti dodá jakoby víc za sekundu a dá ti to rychleji, že to nemusíš klikat, jo. Ale no, hele, 10 sekund už uplynulo skoro, Simon, rychle, kup si novej meč, já si koupím novej meč. Já jsem věděl, čemu je toto? A rychle si kup ještě nějaký jídlo, rychle, jdeme rychle, musíme jít. Pojď. Naše videa poslední tři musí přežít. No, to je smutný příběh. Ježišmarja. Poslední tři videa bez monetizací. OK, zkusím jednu věc. Běž tam nahoru, prosím tě. Jdem hore. Rychlo. Ne, bože, já už umřel. Pomáhám, jak se dá. Šup, já tam jdu rychle, dám. Já to mám silver button, op. Dobře. Toto dávám všechno, co se dá. Opa, umřete, dělejte, umři. Už jsem tu lávu, jak jsi tam hodil? Ano. Hele, gold dobrý, button se vrátil. Dobrý. A Káně, je to fakt divný, jakože gold button na tebe takhle utočí, proč? Ne, aha, ten gold button jde ještě na mě stále. Dobré, já tady teda zdrhám všude, kde se dá. Pozor, diamond button tady lítá zase. Dva dokonce. Ale toto už dáš, toto už určitě zvládneš.
Já se snažím toho Diamond Buttona zabít a on furt tady lítá jak magor. Čeká, já zkusím ještě od toho pomoct. Dobrý, sepni, sepni, to, dobrý, dobrý. To jsem akorát trafil. Další waveka za 60 sekund, no, dá se to dobře, hej. A já nevím, kde jsem sebral cobblestoneovou zeď. Jo, to je moja. OK. Hele, máme tisícovku, tak já fakt koupím za 16600, no, koupím. Bude to taky rychlejší, že to bude teda 500 za sekundu. Že čuš teďku ty prachy, jo, jak jedou. No jasné, no tak, no jdu. Tak jisto mi to přijde, ale jdu. Jako jo, no, jako je to tak, no. Dobře. Pojďme si pomoct týmto trošku. Pozri, počkej, máme poslední tři videa, ale... Právě, no, jenom poslední tři videa. Nahází to tam, jo. Počkej, k čemu takový posun vol teda? Proč jsi to koupil vůbec? No, pojď, ono nejde pokladat nič? Já vůbec nevím. No, já jsem si, takto, cobblestone wall, prostě je tam cobblestone wall, tak jsem si prostě povedal, že... Aha, na green terracotta to můžem položit. Kodla, že... Takže tam položí kam. Takže, aby si věděl, hej, hej. Aha. Takže, jo, já jdu rychle za tebou, dobře. Wave číslo 7! Pomoc! Jak to za tebou běží? Neboj se, o hentech se postarám, pojď. Já už jsem tady zabil silver button, okej, kolik toho tady sakra je? Zabijem gold button, pojď. Vypadněte YouTube, vypadni! Ne, žádný rewind nebude! Ne, ale dáme tu kosita! Do hajzlu. Toto je konec, toto je náš konec, vendali. No, poslední dvě videjka lidi, poslední dvě videjka. Naše... YouTube přežívání je v trapu. Je to fakt v trapu, počkej, voj průvečko za mnou, prosím. Ne, poslední tam, je tam poslední cápek, rychle. Nebo cápek, takže poslední. Takže tam je milion. Já vím, ale vyjdu všichni za mnou, ale jenom jeden tam jde momentálně do toho na ty videjka, rychle, Simone! Tak, běžím. Tady ten. Sabo, dobrý, je po něm, dobrý. To bylo daleko. Je, rychle, ten silver button. Dobré. Já už jich berem pár na sebe. Pojď. Jo, zap to. Ne, já tady spavnuju další ty silver buttony. No to vidím. Ale my když zabijeme všetky demonetizérov, tak ono to despawne buttony. Aha. Já jsem umřel, dobré. Hej, my máme už 2000, jo, by the way. No to vím, ale to mi moc teraz nepomůže. Umřete, šup. Demonetizéry, tyjo, to je hrozný. Že jak dobrý názov. Jo no. On je to taky kirý boha. Vypadni. Dobrý, je to tam. Dalších 60 sekund máme, ty krásu, ale... Fíha, dobře. Hele, za 2,6 si můžem koupit... Jednoduše. OK. Za 1500 jsem to koupil, protože teďko proč to bylo docela dost rychlý. Tak jo, hele, mohli bychom si koupit možná už za chviličku goldový. Diamantový. Aspoň tento sword si kup, nech máš. Jakej? Aspoň ten ironový. Či ty máš ironový? Nemám, já mám ještě stonový. No tak ten kup. A co to ještě je také? Já jsem si koupil tenhle ten. OK, jako protože sorry, teďku ty prachy fakt jdou rychle. Já jsem v pohodě. Ty půjdeš dole, když máš lepší meč, že já tam hore, rozumím to. No cože, ne? Já tam budu pobíhat jak magor, hej. Přemýšlím nad tím, že si ještě možná koupím nějaký diamantový věci na sebe. Nechceš? No ne, pohodě, já jsem hore. Aha, sakra. Tak dobře. Hele, chestplate lidi, šup, dám se ho na sebe, jdu tam, jo? Jdeme na to. No, máme to tu. Okej, dobře. Ještě tady koupím tohleto. Rychle, jdeme tam, rychle. Poslední dvě videjka. To tam ale úplně... jdu do toho, já jsem pohodě s tím. Do té hlavy to jde, no? To je největší pohoda. Já to půjšťám. Jejda, já jsem tady přešel přes to zase. Ty lávy, ty tím lávám to dávaj, pojď, já už jsem zjistil, už jdou do té lávy. Jasné, tu to trošku ničíme, tohto tu. Sakra. Počkej, jeden jde sem, já ho mám, pojď. Zabijo. Já mě pojď. Počkej, já mám furt ten stonovej, teď mám diamantovej. Ne, bože můj. OK, ale to, myslím si, že asi největší pohrobu jsme zahnali, takže to je celkem paráda. Vyzerá to tak. Wow, počkej, a... těchto troch. Hop. Hoši, pojďte. Dobré. Myslím, že... Poslední. No, zabil jsem. Já jsem zabil všech. Ještě diamantový nahoře jsou.
Ale ty by mali zomrieť automaticky. Evidentne ne. Jo, počkej, tady je, hele. No, tak toho. Haj, zlatý den, vidíš, jak se tady no, objevil prostě najednou, jakože já si tady jen tak jdu, prostě. Nic, nic takového. Nechte mě bejt. Já si. Právě, jakože, hele, koukej, šup. No, 500. A... Kolik už máme? Ježiši, to je 2, 4, tisícovka máme 2 milióny. Jo? Máme 2 milióny z jednotí dokopy. Ty kráso, no. To bych jako bral, nejde za takovou krátkou dobu. A co bychom mohli vzít? No, ne, vem si dobrý chestplate. Vem si chestplate a možná i no, ještě nějaký další diamantový věci. Pohodě, pohodě, nepotřebujem. Nožnice. Pohodě, pohodě, pohodě. Pokupujem. Jo, budeš střílet, jo? Ne, vlastně. O, dobře, tak já si koupím teda jídlo, aby se neřeklo. A no, ještě bych si možná za 500 mohl koupit tady helmu. Počkej, ne, ne, koupit za 500 nič, lebo už potřebujem peniaze na toto tu. Jo, takhle, aha, ok, dobře, kolik to tam stojí? Pár šlupov, ale také, tak. Dobře, dobře, hele, jdeme na to, už se to zase spavnuje, ty kráso. Ty kráso, wave číslo 9, jo, by the way, jo. Pojďte, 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 hodíme tam nějakou lávu, op. Počkej, pomalu to tady zabijím, ty kráso, těch jich tady je. Ok, počkej, tak jo, hele, já půjdu tady tudy, oni teďko všichni napadají do té lávy, takže pecka. Ano, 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 pozri, všichni začínají hořet. Toto je pekné, toto sa mi páči, toto je ono, toto a je ono. Co myslíte lidi, dáme světový rekord? Napište to do komentářů, jestli si myslíte, že dáme světový rekord, protože asi, já typuju, že bychom mohli dát. Že je celkom vyskylený v tom. No a jak padají prostě do té lávy, ne? Všechny, to je paráda. Dobrý, hey, poslední tady zůstal. Mám pocit, že světový rekord jako individuálního hráča, hen to bol. To nevadí. Čo nič nemení na to, že je to světový rekord. Přesně tak. OK, ale máme to. Nice. Dali jsme, to bylo fakt easy tohoto vajíčka. To bylo pohodička, hej. Pozri, můžeme si. 1000 views, pojď mi. Takže, hej, jako, musím říct, že to docela dáváme. Tak jo. Můžeme mít 3 miliony. Ty kráso, OK. Možná dejde do Galactic Promotion, to bychom potom taky teda mohli dát, no. Uvidíme ještě, jak to dopadne. 3000. A tak to máme za chvíli. Právě, tupé, během chviličky. Hele, kup si Sword, jestli chceš, nebo no, Armor. Pohodě, jak já toto volám z hora, ty jsi ten dolný hráč, pohodě. Dobře, já jsem si koupil ještě ty nožičky. Botičky jsem si koupil, hej. No, nožičky, no, bože můj. A jo, ještě nějaký jídlo si tam koupím a já jsem celkem jakože ready, já už jako můžu jít klidně no, hrát. Já už jsem připravený hore, já jsem pohodě. Právě jako ty jo, hele, my si to dáváme úplně na pohodu a jestli umřeme během chvilky, tak to mě jako fakt jako tady asi zabijou. No, teraz no, taká horda na všetky tři videa, dvě už iba vlastně. Právě, hele, wave číslo 10, oho, jdeme na to! Podívej to, co tam je? Tam nám něco zmizlo. A jo? Čo to je, lávy tam zmizli, že by? Ne, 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 lávy nezmizí, lávy láva jde sem, počkej, jdou už do toho rychle, do té lávy. Jo, počkej, já jim to tam zapněm na tu lávu. Já se bojím, abych jako když podle mě do toho třeba spadnu, tak třeba se stane něco, že já umřu, nebo něco no, takovýhle, třeba automat, já to s vámi zkusím, jo. Jo, já jsem ve vojdu, kámo. Zajímavé. Jako pohodě, já to tam zabijem stále. Hele, respawn, dobrý, je úplně taky menší lagy, teďko tady byly, pozri, ale nevadí. Pozri, úplně pohodičky, já jim tu prostě pálím z hora, to je pohodě už. Podle mě otíral to, když to ovládáš, tak je to celkom fajn. To je ano, to věřím. Tak, o, já jsem zase ve vojdu, boha. Ale oni no, šli za mnou, což je paráda. Hej, vidím, ale oni tam nepadají. Ne. A někde ještě musí být jeden. Jo, pozri, vidím. Já žiju, furt jsem tady, furt žiju, já tady budu teďko skákat, že jo? Já můžu vylézt do konce. Aha. Op. Dobrý, hele, byl tady ještě jeden. Hajzlát jeden, op. Šup, op. Máme a to! A nice. 3000, pojď, ber to, jdeme. Dobře, do toho. Poslední, Galactic. Tady máme věc, tady na Galactic nějaký, co to je, Galactic Promotion, je to tam. To jak to teraz rychlilo zrazu? No a ty peníze fakt jedou hrozně rychle, což je fakt paráda. Teraz. Op, kup mi ten sword, co si hovoril. 2000 no. Views za sekundu, ty kráso. Wow. No, tak mám taký pocit, že teraz už jsme v bodě, kdy máme všetko najlepšie, čo můžeme mať. To je pravda. Takže teďko v podstatě už jenom musíme tady dělat wavky dál a dál. No, teď to bude opravdu asi obtížný, si myslím. Nebo doufám v to, že nebude. A kolika je to wave teraz? Teďko bude 11. OK. Tak uvidíme, no. Drill. Lidi, začíná to být docela obtížné. To je celkom zlé.
Počúvaj, hodne zle, ja sem tam hodil kop webe a nemôžu nic dělat, boha. Pohode, jej tam mne pomôcť, pohode, pohode, poď, poď, poď. Uuuu, ty krásno, tech tady je. Rýchlo, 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 demonetizujú nám to za chvíľu, nie, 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 nechoďte tam. Lidi, máme 12. waveku, by the way, jo. A... Ne, jedu 250 km za sekundu, je to v hajzlu, ne. Čo nám tam ešte zastalo vôbec? Ne, poslední. Ne. Nie. Přeži, přeži, dělej. Přeži. Přeží! Já jsem to rychle preč. OK, lidi, těch tady je, když už na to jen, by the way. Je teď jako opravdu šíleně moc. Já jsem tady možná udělal chybu, já jsem tady hodil kopweby, aby... to jako je to v podstatě zastavilo, jo? Ale já jsem měl jako v plánu to, že... by si je to zastavilo, teď my bychom tam hodili právě tu lávu a aby ta láva je totálně zastavila, jenže... problémem v tom, že ta láva zmizela, no. Simon? Aha. Vidím. Nějak v pohodě. Dobře. Máme už fakt jako hodně peněz. Čuš na to. 7000 máme. Tak koupím dvě ti vylepšení a pojď, pozri. Jo, no. Přesně tak. Kup dvě. Ještě? No, a to je jako, ale... Já mám pocit, že to ani rychlejší nejdeš, to už nám připočítává miliony normálně. Simone, já si vezmu... Golden Apple. O, počkej. Wave číslo 13 a najednou jako divný zvuk. Já nemal. Ja tak môžem robiť jednu vec. Vymazal som všetky Diamond Play buttony. Aha. Za kolik? Za ja. 700. Simon. Ja to vidím. Kopweby sú špatná vec, ti říkám. No ja som ti hovoril, že to nemáš dávať. Ne, to ja to říkám. Hoď tam lávu, rýchle, hoď tam lávu. Bežím. Hoď tam, rýchle, hoď tam. Je tam, hoď rýchle. Tak už hodím ťa do sredu, hop. Okej. Už hořej všichni, okej, tak já jsem taky hořel. Dej farbolu, chod tam, bež tam. Tak já hovorím, běž, věř a vyhraješ. Okej, učkej, play buttony. Oh shit, nie, pozeraj, na lavo, Co se děje, já tady nemůžu nic dělat, boha. Oni to nebude cizu. Ne! Zabanovali nám kanál. Oni jsme tak blízko. Ne. Okej, takže tak, co tady máme? Kolik jsme získali na reklamách peněz? 40 000 dolarů! Děláš si ze mě legraci, kámo? Technicky za to, ak to bylo iba za takú krátku dobu, tak se to oplatilo. Ale nevyžiješ z toho, vieš, do konce života, jakože fajn, to ale... To ne, ale vyplatilo se to na 100%, protože, ale ty kráso, 40 000 dolarů, to jsem si snad... Takže 40 860 lajků na to, okej, srovný srandu. Fakt pecka, okej, máme teda 13 vejvek, skoro jsme dali 15 vejvek, bohužel teda... Ale no. Já mám pocit, keby to ideme hrát druhýkrát, že to aj dáme, ale... Jo, já si myslím, že... Že ten Sparkles, on keď tam bol, tak to robil sám, tým pádom sa to nedá považovať úplne takto za rekord, ale boli sme blízko. Presne tak. A nic sme, lidi, pokud sa vám videjko líbilo, nezapomeňte hodiť like. Pokud chcete pokračovanie, chcete, aby sme byli znova demonetizovaní a pokud jo, tak hoďte tam ten like. A hlavne, napíšte nám, když tak, nejaký tipy na videjka, jak chcete, aby sa videá menovali, jo? Když tak v tom dalším videjku budeme dávať stejný, nebo ty názvy videí, co tam napíšete do komentářů. Takže asi tak. My se uvidíme někdy příště a zatím si mějte. Tak jo, čus. Čau, čau. I run away.